To je nádhera. Věřili byste tomu? Jsou lidi, když jim řeknete, že můžou mít zadarmo svůj dům nebo byt, tak si myslí, že to je nějaký další podvod. Těžce pracují a šetří na to, aby měli svoje hnízdečko snů. Jeden takový klient přišel za mnou, má našetřeno 3,5 milionu a chce si koupit byt. Říkám, skvělý, tak jdeme na to. Říká, najdete mi byt, zaplatím provizi, všechno, není problém. Já říkám, ano, to můžeš udělat, koupíš svoji nemovitost, co ti zbyde. Budeš mít sice byt, ale nebudeš mít žádný peníze. Tak mu říkám, sleduj, můžeš udělat tohle. Vemeš si úvěr na ten byt. Dejme tomu jako příkladně úvěr na 3,5 milionu. Dejme tomu 0,5 milionu z toho zaplatíš jako akontací a splácíš 30 let. Když jsi mladý, není problém. Můžeš mít i nulovou akontaci. Každý měsíc to vychází na nějakých 22 000 dohromady s úrokama. 3 miliony pořád máš. Investuješ je? 3 miliony investuješ s 8% úrokem. Každý měsíc ti přijde 24 000. Z toho zaplatíš hypotéku a ještě ti zbyde pár korun. Byt máš zadarmo. Žádné kouzlo. Nechte peníze pracovat pro vás. Nepracujte pro peníze.